Hlásíme se z Ramzové, kde začíná náš pochod na Keprník. Keprník je kopec, který je takhle někde za náma a je vysoký 1423 metrů a je po něm pojmenovaný náš skvělý ležák. Jste připraveni? Jo! Vyrážíme! Jasně! To jinak nešlo. Na Keprník vede cest hnedka několik. Všechny krásnou nedotčenou přírodou, ale přiznejme si to, lanovka má taky něco do sebe. Hlavně ten výhled a panoramata. Tady je to fakt nádherný. Pokud vím, tak tady za mnou jsou pole, kde roste podhorský ječmen, který do Keprníku neodmyslitelně patří. Ale my se koukáme po horském chmelu, který nevidíme, protože roste hluboko v lesích. Ale je to tady krásný. Je to naprosto perfektní! Jenom příroda, hory a hlavně naprostý ticho a klid! Dobrý, no. Dřina ten výšlap. Když se vydáme na závěrečné stoupání na Keprník, tak si musíme trošku odpočinout a posilnit se. A když už jdeme s holbou, tak si to musíme udělat malinko hezky. Konečně jsme vystoupili na Keprník. Stojíme těsně pod vrcholem a já mám tady vzácného hosta a to je pan Luděk Kurek, obchodní sládek pivovaru Holba. Dobrý den. Dobrý den. Pane Luďku, já mám na vás takovou otázku. Proč je to pivo tak dobrý? To pivo je dobré proto, protože jsme na něho nebo na jeho výrobu použili speciální suroviny. A to? Vodu, ječmen nebo slad, který se vyrábí z ječmene. A ten ječmen je takzvaný podhorský ječmen a horský chmel. A když už jsme u toho horského chmele, tak my víme, že roste hluboko v lese, proto jsme žádný po cestě nepotkali. Vy byste nám mohl prozradit, kde takový chmel najdeme? Jak jsem už předtím řekl, tak je to horský chmel, takže ho najdeme na horách. Ale přesně neprozradíte, aby vám to nechodil někdo trhat, jo? Samozřejmě, protože potom v rámci konkurence by mohlo být zneužito. Chápu. Tohoto. A kde takový chmel? Jako se češe? Takový chmel se češe, až je správně zralý. A to je kdy? To je, až nastane ta správná doba k tomu česání. Dobře, takže až nastane ta správná doba, tak vy nám dáte vědět a my zase přijedeme. Ano, samozřejmě. Tak na to bychom si mohli na vrcholu připít, ne? Určitě. Tak jo. Tak pane Sládku, na zdraví. Na zdraví a jak říkáme my, pivovarníci, dej Bůh štěstí.